Dej tam refuse. To je... Tam to je ta remíza, ne? Refuse. Toto je... Refuse dej. No. A tam je klose. Ten tam... Pojď. Ty jsi nám to neprohnal. Tam je... Jesus. To je učitel, tak se nám pochopu. Ano, jdeme se podívat. Píš je učitel, tamhle. Ano, tak si to přečtěte. My to neumíme. Tak si to dej do Google. Jo. Matrix, fakt. Matrix se znamená? To je koně. Matrix nebo Matrix?